Dobrý den, kolegyně, kolegové. Bych rád v následujícím příspěvku vás obeznámil s výsledky výzkumu soucitu k sobě, který jsme realizovali s kolegy u 5 různých duševních poruch, u 5 skupin pacientů a u 1 srovnávací kontrolní skupiny. Začněme nějakými východisky. Mindfulness, jedním slovem, je takové východisko. To je česky všímavost, to je schopnost jejíž rozvíjení a využívám v terapii 20 let, bezmála. Mám s rozvíjením všímavosti i dost osobních zkušeností a dlouhodobě se zamýšlím nad tím, jak přesně vlastně ta schopnost všímavosti ovlivňuje u klientů jejich symptomy a tak dále. A tady mám takové 3 body, které bych zmínil na úvod, že vlastně když člověk, ať už terapeut nebo klient, rozvíjí všímavost, mindfulness, tak se mění několik věcí. Mění se a docela zásadním způsobem to, jak člověk chápe svoje vlastní já. Mění se taky postoj k tomu, co prožíváme, postoj k pocitům zvláště. A rozvíjí se něco, čemu můžeme říkat soucit nebo laskavost, ať už se týká sebe sama nebo druhých. To jsem si uvědomil v průběhu praxe a vlastně tyhle ty faktory taky jsou předmětem mého zájmu u klientů. A tak jak se setkávám s pacienty, tak vlastně jsem si uvědomil, že je tam jedna zvláštnost, že já když se zabývám pocity, prožíváním velmi dohloubky, tak vlastně nacházím jeden společný, dalo by se říct, transdiagnostický faktor u většiny klientů, se kterými se ve své praxi setkávám. Co je tím společným faktorem? Pocity studu. V češtině o studu moc literatury není, takže pojďme si definovat, co to vlastně ten stud je. Ona je to velmi speciální emoce, která patří do skupiny emocí, které někdy bývají nazývány tím slovem, že jsou sebevstažné, self-conscious. Protože na rozdíl od pocitů, jako je hněv, nebo radost, nebo smutek, k tomu, aby vznikl pocit studu, je potřeba srovnat sebe sama, svoji představu o tom, kdo já vlastně jsem, s nějakým ideálem, nebo s nějakou představou, kdo bych chtěl, nebo případně měl být. Takže to vztahování si toho, co zrovna prožívám, k nějaké představě o tom, jaký bych chtěl být, je předpokladem toho, aby vznikl pocit studu. Možná, když si uvedeme ty termíny, které tady vidíte napsané, že vlastně se jedná o pocity nedostatečnosti, méněcenosti nebo dokonce bezcennosti. Lidově řečeno jsou to takové ty pocity not good enough, že nejsem dostatečný, nejsem dostatečně dobrý. Protože v Čechách to slovo stud se běžně nepoužívá ani mezi odborníky, tak si ještě k tomu dodejme, že v anglicky psané literatuře vlastně se rozlišují 2 pocity, které se v něčem podobají, a to je stud, anebo vina, shame, anebo guilt. A není úplná shoda mezi kolegy na definici těchto pojmů, ale je docela účelné si to odlišit, že zatímco vina je pocit, který se vztahuje na nějaký konkrétní čin, že jsem udělal nějakou chybu, jo, podtrhávám tu slovo chybu, tak u toho studu jde právě o vztažení toho pocitu na ten celý svůj obraz o tom, kdo já jsem, na to svoje konceptuální, narrativní já, a mám potom pocit, že jsem já celý k ničemu, jo, jsem nedostatečný. To je ten dost zásadní rozdíl. Čili asi z té definice můžete tušit, že zatímco vina je pocit, mohli bychom říci adaptivní, který má svůj smysl, protože když uděláme chybu, tak určitě má smysl si tu chybu uvědomit a nějak se z ní poučit a nějak si, jo, ten pocit nám v tom vlastně pomáhá, že si uvědomíme, že to je důležité si uvědomit tu chybu, tak pocit studu v téhleté úzce definované v definici
je vlastně maladaptivní. Je to něco problematického, co bychom teoreticky vůbec prožívat nemuseli, ale přesto to prožíváme a dokonce jsem přesvědčený, že to je jakýsi skrytý základ mnoha dalších symptomů, se kterými se setkáváme u klientů a který jsou víc zjevný. Tady si to pokusím a dovolím trochu vysvětlit. Třeba úzkostné poruchy, to je jedna z těch skupin, které jsme zkoumali. Tam je ta úzkost, že jo, jako hlavní symptom a já, když se zabývám tím, co vlastně je v pozadí té úzkosti a rozebírám s klienty velmi do hloubky, protože z úzkost je takový ten neurčitý strach, že člověk je v napětí a neví vlastně z čeho. A když se jich ptám opakovaně, čeho se teda vlastně bojí, no tak když to velmi zjednoduším, tak se dobíráme toho, že se vlastně v konci konců bojí toho, že budou nějak odsouzení, zavržení, že lidi nebudou mít rádi a tak dále. No a jsme u toho, že se vlastně jo, to zavržení nebo odsouzení, to už je téměř synonymum toho studu, protože v pozadí toho strachu je to vlastní mínění o sobě, že já jsem zavržení hodný, jo, a tím pádem mi to hrozí. Takže to je, co se týče úzkostných poruch. U depresivních poruch tam je to snad ještě zjevnější, tam když zjišťujete takové ty ruminace, jo, ty myšlenky, které do kolečka vlastně ti depresivní klienti mají v hlavě a od rána do večera o tom přemýšlí, tak když se zaměříte na analýzu těch myšlenek, tak zjistíte, že velice často se zase týkají toho sebe posuzování, že tam je ta obrovská zvýšená sebekritičnost a sebe odsuzování a zase jsme u pocitů studu. Já to vemu letem světem, protože času je málo. Další skupina, na kterou jsme se zaměřili ve výzkumu, jsou hraniční poruchy osobnosti. Tam ten studie je trošku skrytější. Já jsem tady uvedl vlastně takovou koncepci od kolegů Schönlebra a Berenbauma, kteří popsali tři takzvané maladaptivní strategie regulace studu právě u poruch osobnosti. A oni mluví, že jsou vlastně, popisují, že jsou takové tři způsoby, jak se člověk tomu studu vlastně brání. Buď nějak preventivně, třeba tím, že se vyhýbá z odpovědnosti, aby pak nemusel se cítit stydět, když se mu nepodaří ten úkol, který by si vzal, nebo uniká tím, že se už dopředu nějakým způsobem vychloubá, anebo naopak vyhýbá vůbec sociálním situacím, aby nebyl konfrontován s pocitem studu následně. No a nebo docela často u těch hraničních poruch se setkáváme s agresí, kdy ta sebe nenávist, to sebeodsuzování se vlastně otočí a ten člověk vlastně tu nenávist potom nasměřuje směrem ven. Ale primárně je to nenávist, kterou má k sobě samému. Takže i tady zase máme ten stud. Poruchy příjmu potravy, tam je to snad celkem zjevné. Je tam jenom to specifikum, že člověk si tu sebe hodnotu, nebo jak to nazvat, spojuje s tím svým tělem, takže ty většinou jsou to klientky, tady v tom našem výzkumu to byly výhradně ženy, co jsme jim ty zazmínky dávali, tak to byly bulimičky nebo anorektičky, který vlastně pořád řeší ten svůj vzhled a z toho odvozují, jestli jsou teda dostateční nebo nejsou. Oni to mají spojené s tou tělesnou krásou a štíhlostí a tak dále. Takže tam je to zjevné a u alkoholu, k tomu se pak ještě dostaneme, tam je to zajímavé, co nám vyšlo, nicméně předpokládám, že ten alkohol funguje jako taková rychlo zkratka, která vlastně ty nepříjemné pocity, které člověk má, umožňuje zaplašit tím, že když si prostě dám frťana nebo nějaký jiný alkohol, tak velice rychle se dostaví nějaký uvolnění, je to anxiolytikum ten alkohol, takže přijde příjemný pocit, ale ta skutečná podstata, že jsem se předtím cítil špatně, se tím samozřejmě neřeší, akorát se vytvoří návyk, to všichni známe. Takže to jsou v podstatě teoretické předpoklady, které stály v pozadí. Nějaký můj dojem z praxe, že klienti mívají někde skrytě pocit studu. No a s tím souvisí to téma hlavní, protože když si položíme tu otázku, co je vlastně protilékem, nebo co nás chrání před tím, abychom nemuseli cítit stud. Že my potřebujeme cítit vinu, ale nepotřebujeme cítit stud. A pokud se máme uchránit pocitů studu, nemáme být tak kritický, že bychom se sami úplně zatracovali, tak potřebujeme něco, čemu se dneska v té mindfulness literatuře začalo říkat soucit se sebou nebo soucit k sobě, self-compassion v angličtině.
zase pár slov o tomhle novém docela konceptu. Soucit k sobě představuje podle autorky, která teda byla první, která vlastně definovala tenhle pojem, emočně pozitivní postoj k sobě samému ve chvíli, kdy zažíváme nějaké trápení, selhání nebo si uvědomujeme nějaký svůj nedostatek. Kolegové se mě většinou ptají, jaký je vlastně rozdíl mezi self-compassion a příbuznými pojmy, jako je sebepřijetí, třeba bezpodmínečné, jako měl Rogers nebo Ellis a podobné pojmy, nebo sebeúcta, jako známe tyhle termíny. Já na to odpovídám tak, že zatímco sebeúcta nebo sebepřijetí vlastně se týká té představy o já, jo? Že já mám nějakou představu o tom, kdo já jsem a buď se takový přijímám, nebo se tak nepřijímám, tak ten soucit k sobě je daleko víc spjatý s tou mindfulness, to znamená, je to postoj, který zaujímám k tomu, co prožívám v daném okamžiku, to k tomu, co cítím teď, jo? V každou tu jednotlivou chvíli. Není to nic konceptuálního, je to něco fenomenologického, zážitkového, experienciálního. Jo, nejde o ten koncept, co si o sobě myslím, ale jde o to, jestli jsem schopen se smířit s tím, že zrovna teď se cítím tak nebo tak. Ještě jedno vymezení, protože ten pojem soucit k sobě u nás ještě není známý, tak někdy si se mi lidi ptají, jestli to není sebelítost. Není i korelační nějaký studie, který na to jsme dělali, tak ukázali obrovský rozdíl v té sebelítosti. Když to zjednoduším, člověk má pocit výlučnosti, že já jsem ten největší chudák a všichni ostatní jsou na tom nějak líp. Jo, je tam taková zvrácená pýcha. U toho soucitu k sobě je naopak vědomí takové sounáležitosti, že já teď sice zažívám nějaké trápení, ale to může zažívat kdokoliv, každý někdy takové trápení zažívá a to ten soucit mě jakoby spíš propojuje s ostatními, než by mě nějak odděloval nebo vylučoval. Takže tolik k těm definicím. Pokud s tím nejste obeznámeni, tak jenom krátce vězte, že soucit k sobě je teda pojem, který se nejenom v té teoretické rovině objevil, ale vlastně v posledních asi 15 letech inspiroval řadu nových psychoterapeutických přístupů, které se vlastně zaměřují právě na rozvíjení toho soucitu k sobě, takže dneska jich je už celá přehršel a je to jeden z takových nových hitů, který následuje tu mindfulness ve světě. Tady ještě takový právě fenomenologický takový schéma, který ukazuje vlastně tu hypotézu, ze kterou jsme do toho výzkumu vstupovali. Že vlastně tou všímavostí můžeme si všímat jednotlivé fenomény, to, co prožíváme v daném okamžiku. A každý ten fenomén vždycky buď můžeme akceptovat, že beru to tak, jak to je ta všímavost, tak, jak je definována, že uvědomění a přijetí toho, ano, prožívám to, co prožívám. Potom to prožívání volně plyne a všechno je v pořádku. A nebo ten fenomén může být nějakým způsobem odmítán, že já to nechci cítit. Jo? Já to sice cítím, ale mám tam ten odpor nebo nějaký avoidance, se někdy říká v angličtině, snaha se tomu vyhnout, nějak to potlačit. A pak je tam k tomu ještě to vztažení k já, že já to nechci a zároveň si to vztahuju k tomu, že je to ale mojí součástí. A potom vzniká pocit studu a ta teorie, ze které vlastně vycházím, říká, že ten stud potom skrze různé obranné mechanismy, že ten stud je tak nepříjemný pocit, že nastoupí různé obrany, tak potom vlastně vznikají ty symptomy, tak jak je známe u těch jednotlivých duševních poruch. Takže tohle byly nějaké vlastně východiska, které vedly k výzkumu. A co bylo cílem výzkumu? No, zkrátka porovnat právě tyhle ty dvě proměnné, to znamená míru soucitu k sobě a míru tendence k prožívání studu u pěti různých skupin pacientů a zdravých kontrol. Já asi, protože máme málo času, tak tady to projdu stručně. Ten výběr vzorku, všichni ty respondenti, ať už kliničtí, anebo zdraví, byli starší 18 let. U těch klinických vždycky v tom výběru se kombinovala jednak diagnóza daná teda lékařem, odborníkem na daném pracovišti, plus ještě výsledky nějakého dotazníku, který vždycky byl zaměřen na symptomatiku té dané poruchy. Čili tady třeba u těch úzkostných jsme dávali ještě dotazník GAD-7, který zaměří úzkost a chtěli jsme, aby tam byl tam nějaký cut-off point, jo, aby měl tu úzkost takovou, která odpovídá teda té poruše a ne nižší.
Takže tenhle ten princip pak byl i u těch všech ostatních dalších, tady jsme využívali IHQ9, jo, a tak dále, EDI u anorektiček, audit u alkoholiků. A u těch zdravých, tam jsme jim dali ještě kromě teda toho, že otázky, jestli byli někdy nějaké diagnostikováni, tak oni ještě vyplňovali to GAD7 a PHQ9 a vyloučili jsme ty, kteří vyšli, že jsou vlastně depresivní anebo masivně úzkostní, jo, že už spadají do té klinické části, i když třeba se zrovna nikde neléčí. Takže takhle jsme vyfiltrovali tu zdravou skupinu. Dotazníky, které jsme použili, Self-Compassion Scale je vlastně zatím jediný dotazník, který měří ten soucit se sebou, který ve světě existuje. Byl použit už asi u tisícovky různých studií výzkumných. Nicméně, protože v současné době je diskutována jeho faktorová struktura, tak jsme nakonec použili jenom subškálu soucitného reagování na vlastní prožitky, která je akceptovaná všemi autory i v té diskusi. A TOSCA 3S se jmenuje dotazník, který měří ten stud. Tohle můžeme přeskočit. Statistická analýza, koho by to zajímalo, dohledáte si, ta prezentace bude zveřejněna na internetu. Výsledky, co možná stojí aspoň za zmínku, vidíte počty respondentů, že bylo to tak kolem mezi 50-60 respondenty od každé té klinické skupiny, 180 bylo těch zdravých, tady vidíte rozložení, co se týče věku a muži, ženy. Tam je jedna výjimka, že ty poruchy příjmu potravy byly masakra, výlučně ženy. Jo. Tak tady vidíme korelace u každé té skupiny mezi tím studem, nebo respektive tendencí prožívání studu a soucitem k sobě. Očekávali jsme, že ta korelace bude nějaká střední minimálně, což se potvrzuje. Jedinou výjimku tvoří alkoholici, kteří jsou pro mě v tuhle chvíli trošku záhadou, jak vlastně vyšli, k tomu se pak ještě dostanou, zatím jenom tak první údaj korelace. Tady to, co je asi nejzajímavější z toho celého výzkumu, tady vidíte vlastně krabicový grafy toho rozložení a už z těch grafů můžete vidět, jo, že ty zdraví respondenti, kteří jsou jako první, tak vlastně měli ten soucit se sebou jednoznačně nejvyšší, všechny ty klinické skupiny byly níž, akorát alkoholici byli relativně vysoko, což byl pro mě teda velmi překvapivý výsledek. Byli sice pořád vodost níž než ti zdraví, ale z těch klinických byli na tom překvapivě jakoby nejlépe. Zatím to řeším s kolegy, nemám s alkoholiky opravdu tolik zkušeností, takže když by měl někdo z vás hypotézu, čím to může být, tak určitě ocením nějakou diskuzi. Já si myslím, že si ty alkoholici trošku fandějí a že ty položky, které se týkaly soucitu se sebou, si vysvětlovali asi v tom stylu, že jako když si dám frťana, tak jsem na sebe hodnej, ale to není soucit se sebou, to je sebelítost. Jo? Takže to je moje zatím takový provizorní vysvětlení. Nevím, co s tím úplně rady. Tady vidíme ten graf toho studu, zase ten profil je přesně opačný. Vidíte, že ti zdraví mají tu tendenci k prožívání studu nejnižší, ty všechny klinické mají vyšší, akorát alkoholici zase jsou na tom relativně dobře, překvapivě. Tak, tady ty detaily technické můžeme projít. Jo. Udělali jsme všechny statistické testy, které se požadují na takové porovnání. To, co asi je pro nás zajímavé, jsou výsledky, když se to převede na Cohenovo D. Vidíte, že ty rozdíly mezi těmi jednotlivými klinickými skupinami a tím zdravým vzorkem jsou obrovské, jo, že přesahují 1, Cohenova D, tady je to skoro až 2, zase jenom ty alkoholici tady trošičku to mají nižší, ale pořád ten výsledek je dost, je samozřejmě signifikantní a poměrně výrazný. Tak, jaké z toho můžeme udělat závěry? Takže všech 5 klinických vzorků mělo signifikantně menší soucit v sobě a signifikantně větší vlastně tendenci k prožívání studu. To znamená, že se potvrdil ten náš předpoklad, že tendence prožívat studu a nedostatek soucitu k sobě, to je vlastně transdiagnostický faktor. Něco, co najdeme u všech těch 5 klinických skupin. Něco, o čem já se domnívám, že vlastně jakýmsi základem, skrytým společným faktorem obecným u těch všech poruch.
to, že ty dva faktory, stud a soucit, se sebou korelovaly, tak je důležité zjištění, že teda nějak tyhle dvě kritéria spolu souvisí. Můžeme se teda domnívat, že klienti všech těchto skupin by mohli profitovat z těch psychoterapeutických postupů, které jsou cílené na rozvoj soucitu k sobě anebo eliminaci studu. No, tady to pro vás možná tolik zajímavý není. Navrhuju, aby ještě ten výzkum byl replikován ze škálou, která vzniká teďka nově v Sussexu a v Oxfordu. A to, co určitě by stálo za jako budoucí, co může být inspirace, je vlastně vůbec sjednotit literaturu, která se týká studu a která se týká soucitu k sobě, protože ten náš výzkum je první tohohle druhu, který propojuje tyhle dva faktory v takovémhle měřítku. O studu existuje spousta monografií za posledních 30 let. Je to téma docela rozsáhle prostudované, ale soucit se sebou je něco nového a ty dva výzkumné proudy, ty dvě tradice vlastně nejsou propojené. Takže by bylo zajímavé propojit. A co mě osobně fascinuje úplně totálně, že dneska ať už mindfulness nebo ten soucit zkoumají hodně neurovědy, afektivní, kognitivní a sociální neurovědy, kdy se v mozku ukazuje, jak to celé funguje, takže propojit vlastně ty poznatky těch neurovědeckých výzkumů a studií s tím, co známe z té klinické praxe, to myslím, že by velmi stálo za to. Chci závěrem tady vyslovit poděkování, protože na těch našich, ty respondenty jsme sbírali v celkem asi 17 institucích v různých psychiatrických klinikách a nemocnicích, takže jim tímto veřejně děkuji za jejich ochotu spolupráce. Pokud vás to téma zaujme, tak na mém YouTube kanále najdete další prezentace a různé další materiály k tomuhle tématu, tady vidíte adresu a to je, myslím, všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost. Děkujeme.